Jaký jsou pocity po příletu sem zpátky k nám do Čech? No, tak jsme teď v Rakousku, že jo, tak, ale furt jsme u nás, takže už ten vzduch jenom tady cítím, tak je lehčí a je to super, je to dobrý. Jo, po té cestě trošku unavený, ale je to doma. Stihl jsi nějakou party, nebo ta bude až tady v Brně? Ta bude až tady v Česku, jak s klukama si zadáme nějaký datum a pořádně to odpálíme. Jak vůbec hodnotíš celou tu tvoji cestu bojovníka až k tomu pásu? Hodnotím, jak jsem říkal, dostali jsme svýho slova, to bylo to nejdůležitější v tom UFC, prostě že jsme během těch tří kroků dosáhli na ten titul a to je pro mě asi největší zadosti učinění. A na zápas ten jsem si slíbil, že rozebírat teďka nebudu, protože jsem byl na něj moc kritický a protože jsem tam nefungoval úplně, jak jsem chtěl, ale vítězství je doma, pás je doma, tyjo, děkuju za to. Byl jsi kritický na ten zápas, ale mluví se o něm jako o zápasu roku. Gratuloval ti McGregor, gratuloval ti Tyson osobně. Jaký to je vlastně, když ti gratulují takovýhle jména? Tak samozřejmě, že je to velký, že jo? Je to velký a je to super prostě být, nebo udělat prostě zásek na takovým prostě v takovým velkým měřítku a zvlášť prostě v MMA, kde vlastně to Česko se teprve probojovává prostě, jo, v tom světě. Takže za to jsem strašně šťastný, no, že jsem mohl reprezentovat. Tak jak dlouho trvá, než se zahojí rány, přestane bolet hlava po těch ránách, co jsi schytal, když člověk začne mít chuť slavit? Jo, teď už ta hlava celkem už ani nebolí, jenom ještě mám oteklý to oko, ale už mě to tak nějak dochází, no, že jsme to teda ukořistili a vítězství. Sám si zmínil oko, kolik je tam stehů? Tyjo, to nevím. Je to dlouhý, je to skoro celý obočí, že jo? Takže, jak jste mohli vidět, tak na videu z toho je valilo pořádně a mám to vlastně až do svalu. Sval roztržený, takže musel se prvně zašít sval a potom ta kůže, že jo, nad tím, takže tak. Mluvil jsi i o zraněný pravý ruce, kvůli který jsi nemohl bojovat, nebo levý, kvůli který jsi nemohl bojovat tak, jak jsi chtěl. Už jsi byl u doktora nebo až v Česku? Ještě jsem nebyl, mám oteklý zatím tady, mám to oteklý, chladil jsem si to, takže uvidím v Česku, no a tady chci určitě, zajdu si na kontroly a musím to tělo dát teďka dokupy. Prosím tě, jinak já jsem sledoval stejně jako celé Česko, byla to nejkrvavější bitva, kterou jsi měl zatím? Že tam s nadsázkou potoky krve. Co se týče mě jako země, asi určitě tam chcelo nejvíc krve. Jo, jakože země tam prostě chcelo asi nejvíc krve. Prostě jako za moji éru zápasení, tak teda s prominutím, jakože takhle jsem ještě teda nebyl. Ale bylo, ale aspoň takhle. Je to vydřený. Ty rány mě prostě probudily k tomu, abych prostě fakt jako se zvedl a bojoval prostě a vracel mu to prostě a chtěl to ukončit. Chtěl jsem to ukončit dřív, ale Glover je fakt to byl tvrdák, tyjo, a vím, na co se fokusovat, no. Ale vůbec, co se tam stalo, čeho jsi dosáhl? Vítězství. Jak říkám, já to beru jako každý další zápas, prostě vítězství, hlavně je zisk titulu, co jsme si zadali a byť teda, tyjo, to bylo jako i trošku na mále, ale je to doma. Když to byla krvavá řežba, tak si stíhal vlastně srandičky, zvedal si palec, že jsi v pořádku, klepal si ho na čelo. Nebál se, že by třeba jako rozhodčí mohl ten zápas zastavit, když jsi vlastně ho klepal, že by si myslel, že už jako se vzdáváš? Ale v tu chvíli mě to vůbec nenapadlo, tady tohleto. Jo, až potom vlastně mě to řekl přímo i rozhodčí, sám za mnou přišel a říkal mi to a to už jsem si pak uvědomil, že to byla asi kravina v tom zápase, ale já prostě jenom takhle komunikuju prostě. Jo, rád to prostě tady v těle těch chvílích toho soupeře se snažím jakoby nějakým způsobem trošku nahlodat a ukázat mu, že nic nemá, no.
Co my jsme si spolu říkali, že MMA není tolik populární v Česku, jak by si zasloužilo ten sport. V neděli jsem měl pocit, že jiná událost neexistuje. Všichni tě gratulovali a přirovnávali tvoje vítězství k hokejovému Nagganu. Jak to vnímáš ty? Já to vnímám pozitivně, jako kdy vím, že kdyby někdo prostě od nás nebo odkudkoliv z jiné republiky vyhrál nebo z jiné země vyhrál prostě pás UFC jako první, tak to je prostě, to je obrovská věc, jo, to za mě prostě jedna z největších, ale to nechám na lidech prostě, ať si to ohodnotí sami, protože já to prostě vnímám z toho svého způsobu vnímání, že ty bojové sporty mám jako na prvním místě, takže prostě pás UFC je pro mě úplně něco nejvíc, jo. A lidi, co se v tom vyznají, tak doufám, že by tak to nějakým asi způsobem ocení, no. Když jste v oktagonu předvedli doslova válku, tak mezi váma byl velký respekt. Bude vlastně, pojete spolu do toho, bude opakování? Respekt samozřejmě musí být vždycky. Ne vždycky to tak je. No, ne vždycky to tak je, ale je to prostě součástí toho vyrovnaného zápasníka, tak. A co se týče dalšího zápasu, tak to ještě nechám na stole ležet, kdo tam vlastně koho mi si nabídne. Jestli to bude rematch, nebo jestli to bude Bachovič, nebo kdokoliv. Uvidíme. A datum taky ještě nechám chvilku odležet, ať si naplánu další období. Můžu si představit, že těch reakcí bylo, že se nemohl ani všechny přečíst. Vím, že ti bylo gratulovat Mike Tyson, Jarda Jágr, spousta dalších českých osobností velkých z toho sportovního i nesportovního světa. Stíhal jsi na to reagovat? Stíhal jsi si je přečíst? Jo, vůbec ne. Stíhám odepisovat fakt jenom, když to řeknu prostě na novinu, jo, některým velkým jménům ano, ale především rodině, přátelům a svým blízkým vlastně okolo. Rodině a tak. A co byly slova od Mikea Tysona, když ti gratuloval? To nás samozřejmě hodně zajímá. S Tysonem Furym jsem si volal. Mike Tyson ten mě měl volat na afterparty, ale nakonec jsme museli odejít dřív, takže s tím to nevyšlo, ale s Tysonem Furym jsme ten mě gratuloval a úžasný, takže jako co chce člověk víc říkat, jako, no, prostě gratulace a jedem. Já jsem za to nesmírně rád, takže jedeme dál. Říkal jsi, že velký jménu si odepisoval do toho, třeba odepsal se třeba Jardovi Jágrovi nebo třeba McGregorovi? Já jsem to nepročítal. Jardu jsem tam nezahlídl, jestli jo, tak díky. A McGregora jsem tam samozřejmě zahlídl, protože vlastně jsem pod stejnou stáží marketingovou Paradigm Sport a takže tak. Tak a už závěrem, protože toho taky musíš mít už hodně za sebou. Mluví se jednak o tom, že další zápas díky tvému vítězství by mohl tvůj být v Česku. A co bude následovat teď, jdeš okamžitě do přípravy na další zápas, nebo bude konečně dovolená, anebo to plození dětí, jak jsme se bavili? Tyjo, wow. Stejně nahodil fakt docela dost scénářů. Určitě si chci chvilku odechnout teďkom, to tělo chci dát dokupy pořádně. Nějakou tu dovolenou nebo prostě oslavu určitě bych rád uspořádal pořádně. A minimálně do konce roku bych rád prostě ještě jeden zápas, takže jedem. Už víme, s kým bude? Ještě, jak jsem říkal, ještě to nechávám na stole a uvidíme, s čím UFC přijde. A viděl jsem, že s tebou tam byla přítelkyně, kterou si tady vyšel. Nechce ona naopak, aby si zdal větší čas, když teď na odpočinek, když teďka tě vidí, jak vypadáš? Jo, tady věci kolem zápasu, o těch rozhodu já, takže to nechte na mě. A jenom ještě doplnění té otázky mojí, je možné, že bude UFC zápas v Česku? Tyjo, to by byla velká věc a jestli jo, tak to bych z toho bych měl teda velkou radost. Uvidíme, jak se věci vyvinou, doufám a věřím, že ano, přece jenom jestli by dopadl zápas s Blachovičem, tak by to bylo, věřím, že určitě někde v Evropě. Určitě pospícháš do Brna, bude tam hromada fanoušků, víš už, kolik tam přijde?
Máš nějaký ponětí, nebo máš nějakou pozvánku pro ně? Určitě jasně srdečně všechny zvu. Teďkom za hodinu asi budu v Brně na náměstí Svobody. A nevím, kolik tam bude lidí. Těším se na ně. Pás mám s sebou, ten tam teďka vezu za nima. Jdeme na to. Bude pak party v Brně v centru nebo pojedeš domů? Jo, já si chci určitě dneska odpočnout. I po tom letu určitě se rád s nima tam napiju, dám si pivo, ale chci si odpočnout dneska. Tak my tě určitě do Brna doprovodíme. Jenom co říkáš na tvůj tým, který tě doprovázel, jaký byli, protože máme ho tady s sebou, postává kolem. I trenéři, jak Jaroslav, tak Martin a všichni vlastně, kteří tam se mnou byli, tak celou přípravu, tak všechno šlapalo, jak mělo. V momentech, kdy jsem potřeboval prostě pozvednout, tak mě pozvedli a splnili jsme prostě všechny zásady té přípravy. Jo. Musím říct, že díky bohu, že prostě to tělo prostě v té přípravě šlapalo, jak mělo. A já jsem za to rád, že jsme fakt odjeli pořádnou přípravu, připravili jsme se na to a jak jste mohli vidět, tak i na zemi, i ve wrestlingu, i v postoji jsme byli prostě připraveni. Jo. Akorát mě trošku štve, že tam řvali fakt strašně lidi. Sami jsme si řekli s trenéry, že spolu budeme fakt komunikovat, jo, že jim budu klidněji odpovídat, protože já to mám rád, to mluvení při tom zápase, když je člověk jako fakt střízlivý a reálně jako klidnej. Ale prostě přes ten hřev těch lidí a přes tak jsem je skoro vůbec neslyšel, teda minimálně, jenom v té pauze, no.